Dobrý den, vítejte v pořadu Ptejte se doktora. Mým dnešním hostem je pan magistr Aleksandr Tomeček, se kterým si budu povídat o tom, jak zvládnout Vánocem. Pan magistr je poradenský psycholog s více než 25 letou praxi. Primárně se věnuje psychoterapii a konzultační činnosti, včetně koučování. Pan magistře, dobrý den. Dobrý den. Máme zajímavé téma před Vánocema. První otázka. Co jsou hlavní příčiny stresu a úzkosti, které mnozí lidé zažívají během Vánoc? No, asi to, že je to jednou za rok. Je to období, kdy se hodně těšíme, kdy očekáváme, kdy si domníváme, že něco se nám splní. A když to máme pozitivně, tak děti jsou natěšené v očekávání, radostné, že něco přijde a pak buď to přijde, nebo nepřijde. No a my, dospělí, očekáváme chvíli zastavení, případně, že si dopřejeme něco, co v průběhu roku si nedopřáváme, možná si toho dopřejeme i moc. Takže pokud ta očekávání nejsou naplněná a ten kapr není dost dobře usmažený, případně bramborový slad nechutná podle představ a to pod stromečkem nás ne, nepotěší, tak z toho si pak vyvoláváme nějaké negativní emoce, ale já to vnímám ve skrze jako dobré pozitivní období zastavení se a setkání s rodinou. Uh -huh. e, to období Vánoc, e, proč je tak často ještě emociálně náročnějším než, než ten zbytek roku? No, protože je to spojené s tím, že se nám děje něco, co se v průběhu roku děje. Výjimečně. Vlastně jenom v době letní dovolené jsme s rodinou víc jak týden, 10 dnů, 14 dní. Tady máme pár dnů volná, setkáváme se ještě s širší rodinou a měli bychom být odpočatí, měli bychom nějakým způsobem si užívat toho, že to sdílíme společně. No ale realita je trochu jiná, že jo? Stres, napětí a když už se sejdeme, tak tam kolikrát vybublají konflikty, o kterých nějakým způsobem nechceme hovořit. V průběhu roku na to není prostor čas nebo se nesetkáváme s tolika lidmi. No a pak ty Vánoce můžou mít buď silně pozitivní aspekt, anebo ten negativní, že jsme z toho nanerveli, dověřečeno. Ten vliv na to, na nákupy, přípravy, společenské události, ten patří k tomu? My se ho jak kdyby nevyhneme, ten tam je, ale jak s ním máme bojovat, aby jsme to zvládli trošku s nadhledem? Tak... Je několik otázek. Já začnu tím, že dneska už je to normální a je to dáno tím, že máme postavené ty svátky jako silně konzumní. To znamená, že potřebujeme co nejvíc toho mít, co nejvíc nakoupit. A pak zjišťujeme, že buď ani my nebo ani naše okolo, okolí není z toho nějak boh ví jak šťastné. Takže není to o tom množství, co máme, kolik toho máme, kolik jsme sehnali, ale spíš o tom prožitku. Takže se vrátím zpátky k tomu, že vlastně ty svátky by měly být i období nějaké hojnosti. Předtím by měla být nějaký půz, nějaké zastavení se a hledání sama sebe. A to nám nějak Protože svátky řešíme posledních pár dnů před štědrým dnem a nákupy asi ty parkoviště u obchodních center tomu odpovídají. Takže pokud to někdo pojme jako zážitek a několik týdnů až měsíců předem se na to připravuje a umí si v tom týdnu najít chvilku pro sebe, tak ty svátky i v tom konzumu může velmi krásně prožít a spokojeně a udělat radost druhým, případně sobě. Ale kdo to nechává na poslední chvíli, případně se snaží všechno sehnat, co jde, tak samozřejmě ta spokojenost nemusí být až tak velká. Vlastně ten tlak na ty dokonalé Vánoce na straší. Za chvilinku nám začnou pouštět hudbu, nebo už pouští hudbu vánoční v obchodních centrech. Jde to na nás zleva, zprava. Opravdu stačí tak málo, jenom se na to začít chystat o pár měsíců předem? No, ono to souvisí s tím, jaké máme hodnoty v sobě, co je naše nějaké orientování se. Pokud se budou orientovat ty dárky, tak to mám velmi jednoduché, protože dneska díky tomu, že existuje spousta možností, kde ty dárky sehnat, tak samozřejmě tím můžu uspokojit sebe i rodinu. Ale daleko vzácnější je přispět buď sobě nebo druhým nějakým zážitkem, nějakým zastavením sem, koncertem, návštěvou nějakého divadla, muzea, čehokoliv, anebo jenom si číst knížku o těch Vánocích a s těma dětma sdílet ten čas. Takže musím Říct, že je to velmi jednoduché v tom, pokud se na to zaměřím, zamyslím a udělám nějaká opatření. A na druhé straně i výzkumy, které jsou a v celé západní Evropě dneska z hlediska spokojenosti jsou velké výzkumy o tom, co člověka činí šťastným. No a jednoznačně to není ten množství těch dárků a těch materiálních předmětů, protože se měří, za jak dlouho jsme spokojeni s novým televizorem, autem a všem možným, ale zjistilo se, že jednoznačně jsou to zážitky a emoce spojené s nějakým Pane magistře, pojďme se pát na otázky našich diváků. Paní Eva z Plzně se ptá, jak si poradit s pocitem, že musím během Vánoc potěšit všechny kolem sebe? Mm -hmm. No, jako psycholog musím říct, že je to její potřeba, je to její nějaké očekávání, že musí za každou cenu. Ne, ona by se měla zamyslet nad tím, co jí udělá radost. A pokud je schopná si na tu otázku odpo odpovědět, co jí udělá radost, tak nějakých pár dárků může vymyslet, ale nemůže, vůbec není šance obšťastnit všechny. Já mám 23 členů rodiny, kdybych měl přemýšlet, co kdo potřebuje, tak to už je několik let, co jsme vymysleli to, že dárky se buď nedávají, nebo se dávají takové, které vyrobíte. Nesmíte koupit dárek. A to je daleko náročnější. Pan Karol z Brna se ptám, jak zvládnout svátky, když mi chybí někdo blízký. Uh -huh. No, okolnosti toho, že mi někdo chybí, můžou být různé. Od rozvodu až přes umrtí, případně opuštění, nebo někdo blízky ve smyslu, uh, syn může opustit hnízdo a odcestovat. Je to velmi náročné období, protože ta adaptace trvá několik měsíců. Nejhorší varianta je asi, když vám někdo odejde, blízký. Tam je zjištěno, že ta největší. Smutek, deprese, ty psychické stavy nastoupují pátý, šestý měsíc po odchodu toho člověka. Takže vlastně v době, kdy nám odejde, tak jsme na adrenalinu teprve, když nám to všechno začne docházet. A řekl bych, že o Vánocích se to ještě všechno znásobí několikrát. Mm -hmm. Takže pokud nám někdo chybí, je potřeba udělat nějakou vzpomínku. Já to mám tak, že mám fotku, zapalím svíčky, mám nějaký rituál, ale zároveň velmi veselé vzpomínky na to období a co jsem s tím člověkem zažil, když mi chybí. To znamená, nevytěsňuju to úplně z hlavy, ale přijmu to tak, jak to je. Určitě. Plus ještě, když máme vánoční setkání na ten druhý svátek, tak si už vždycky na ty, co tam nejsou, nebo už odešli a už nikdy nebudou, vzpomeneme s nějakou veselou historkou. Takže nedávno jsme vzpomínali na moje rodiče, kteří už nejsou a mamka byla taková úzkostná, všechno je připravené pintlich v pořádku a otec byl velmi, bych řekl, takový, že uměl odlehčit situaci, takže když jsme všichni ráno dobili stromek na štědrý den a byla taková situace, jsme děti byli natěšené, táta vzal baňku, hodili nahoru a která se chytla s háčkem, tak ta mohla přežít. Samozřejmě těch rozbitých balení bylo tolik, že mamka vždycky běsnila, Mm -hmm. Pane magistře, otázka od paní Jany z Ostravy. Mám velkou rodinu a často je těžké se během Vánoc na shodnout. Máte nějaké rady? No, psychografi nedává. Ten by buď měl něco dát, aby ten člověk si na to přišel sám. A já musím říct, že mám taky velkou rodinu. V době Vánoc jsme vždycky nediskutovali, jsme se hádali, kdy se kdo sejde, kdy jak. A první svátek, druhý svátek, před Vánoci, po Vánocích. No, nakonec to vyřešilo úplně sám. Samo. Nejmladší člen v naší rodině, to byla moje sestra, za mladá v 18 odjela do světa. A nebyla šance na nám by přijela. Vždycky přijela až v létě na měsíc. Takže jsme začali dělat dvoje Vánoce. Takže my na Cyrilově metodě připravili stromek, kapr, salát a v létě, opravdu v letním oblečení, někdo i slavnostním oblečení, udělali se druhé Vánoce. Takže hledat alternativu. Druhá alternativa byla, že když mám velkou rodinu, přes 25 členů rodiny, tak se scházíme dva, tři dny před, takže dva dvacátého, první 20. Někde, kde máme dobré místečko, my už máme v Ostravě svůj typ, kde nám udělají krásnou večeři, úplně do pohody a tam se sejdeme, zavřou restauraci, my to máme jako rodinné posazení. A kolikrát to tak bohatě stačí. Mhm. Pan Petr z Hradce Králové má otázku. Každý rok cítím tlak z financí kvůli dárkům. Jak s tím pracovat? No, je to zase otázka, koho chci obdarovat. Zda je nutno, aby to bylo s velkým finančním vyčerpáním, protože. Zase, lidská psychika je nastavena tak, že my bychom chtěli finančně dopřát tomu druhému zhruba o třetinu víc, než je náš životní průměr. Takže pokud kupuju dárky za tisíc korun, chtěli bych koupit za tři tisíce. A teď otázka, jestli vůbec to někoho potěší do té míry, že mi to vyšťaví na několik měsíců dopředu. Takže záleží, co tím chci říct, koho chci obdarovat jak a já jsem zastáncem spíš dárku zážitkových a různých poukázek a všeho možného, co přinese jinou emoci, než jenom materiální, protože spousta lidí má jasnou představu, co by si chtělo koupit a mnozí lidé po dnu mi říkají v terapiích, jak trpí, že mají doma takový, takový dárek a nemůžou ho odmítnout, vrátit, ale musí ho strpět. Mm -hmm. Paní Lenka z Pardubice ptám, jak vybalancovat Vánoce mezi návštěvami příbuzných a časem pro sebe. To by mě teda taky zajímalo. No, je to obrovský tlak na člověka, aby absolvoval ty zdvořilostní rodinné návštěvy. Na druhou stranu, mít po Vánocích psychiku úplně rozhašenou, to je přesně ten syndrom, jak po dovolených. Lidé, co jezdí na týden na dovolenou, tak pak jdou do nemoci a další 4-5 dnů ještě odpočívají doma nebo v práci s teplotou, protože potřebují si odpočinout a tu stopku to tělo jednoznačně dalo, říkáme tomu psychosomatika. Mám obavu, že stejně tak to je po dnu u mnohých lidí do moins. Že jakmile všechno skončí, tak buď zalehnou, protože mají tři dny volna a můžou, nebo nějakým způsobem se přemáhají a pak je to doběhnat po Silvestru. Velká nemocnost je po novém roce několik dnů, protože lidé zjistí, že si vůbec neodpočinuli. Takže vybalancovat, no minimálně bych řešil, že aspoň hodinu, hodinu a půl pro sebe za den, že je volno, to člověk může mít, případně, že s dětma na procházku lesem, tak může nějakým způsobem. Ale společensky návštěvama, případně pitím alkoholu přemíru, ten relax nám asi moc nepřinese. Pan Tomáš z Libně se ptám, jak se vyhnout konfliktům při rodinných setkáních, kde jsou napjaté vztahy. Stačí nám nějaká diplomacie? No, záleží, jak ty vztahy jsou určující pro váš život současný, ať už s partnerem, protože předpokládám, že většinou to je rodina e, našich partnerů, kde ty emoce nejvíc asi vřou. Takže bych doporučoval si ujasnit s partnerem, jakou oporu on chce ode mě na té návštěvě, případně kousnout se do jazyku přežít, protože to je návštěva třeba jenom jednou za rok. Ale pokud jsou to ty situace, kdy se to vyhrotí a je to několika měsíční konflikt, tak Vánoce jsou velmi dobré konfliktní období. Takže musím říct, že vyhrocení konfliktu nejvíc bývá na Vánoce a v partnerských vztazích i po dovolené. Zhruba 50 lidí udává, že po dovolené jsou víc rozháraní než před dovolenou. Vyhnout se tomu nedá. Vyhnout se dá, ale je to takové zametání pod koberec, jak se tomu říká lidově, kostivec ve skříni. On zas pak vyleze, budou velikonoce, budou další svátky, takže záleží, v jaké jste psychické pohodě a s jakým cílem do toho jdete. Já bych tam zohlednil hodně ty děti, protože oni to vnímají, že s babičkou, dědečkem nějaký konflikt může být a cílem je, aby ty děti to prožili co nejspokojeněji a já si to už pak vyřeším jindy nebo potom později. Uh -huh. Doporučoval bych zamyslet se nad sebou, jestli to potřebuju vyhrotit teď. Uh -huh. Ty Vánoce jsou o těch dětech, jsou o těch dárcích pro děti a tam by vlastně měla být úplně nastavena nějaká pohoda, aby si to ty děti užili a my, ti dospělí, aby se kousli do jazyka, No, to je otázka. Zase někdy ten pocit toho, že řeknu něco, udělám něco, co jsem roky neudělal v té rodině, kde ten konflikt cítím, může být nejlepším vánočním dárkem. Takže já nemám žádný univerzální recept, každý to má nějak jinak. Samozřejmě i mně se stalo v rodině, a už mám naštěstí dospělé dcery, že nějaký konflikt pro blal, ale ve s tím mým nadhledem dneska a bych řekl letitým mužem, bych řekl, že radši jsem to měl zkousnout a řešit na štědrý den. Paní Anna z Uválna se ptá. Mám malé děti a chci, aby měli krásné Vánoce, ale jsem vyčerpaná. Co mi doporučíte? To je velmi smutná situace, protože povodně za Krnovém byly tak drsné a přišli po 27 letech, takže pokud ona zažila v dětství a teď má ještě svoje děti, ten strach z té existenční nejistoty může být velký. Určitě bych doporučoval nebýt na to sama, takže pokud má rodinu, pokud má blízké, tak to stmelování rodin a setkávání se pomáhá s tím stresem pracovat. Protože u těch povodních teďka, na rozdíl od těch, co byly předtím v roce 97, teď jim ty domy nevyschnou. Oni celou zimu budou mokré a žít v prostředí, kde vidíte, že to bude na několik let ta rekonstrukce a ještě s vidinou, že ta voda může přijít zpátky. Takže pokud je šance nějakým způsobem s širším okolím, s širší rodinou a samozřejmě pokud může nějakým způsobem i kamarády zapojit, že bych někomu přijal na návštěvu, nemusel řešit všechno sama, doporučoval bych se nestydět a klidně vzít a jedna návštěvu tam, kam jsem předtím třeba nejel. Nebát se v Nebát. tady té situaci, si říct říc o pomoci. Mm -hmm. mm -hmm. eh, paní Martina z Tábora se ptám, jak zvládnout Vánoce, když jsem si prošla rozvodem a jsem poprvé sama. Mm -hmm. No, Okolnosti rozvodu jsou někdy drsné ve vztahu hlavně k dětem, výchově, všeho možného. Myslím si, že by to období mělo být zastavení se říct, jaké chyby už nechce dělat, případně jakého partnera už by asi nechtěla, případně nechci žít sama ona. Takže je to ideální čas na rozjímání, relaxaci a i trošku toho utrpení a smutku na Vánoce nevadí, pokud je tam vidiná, že mám řešení a můžu dál nějakým způsobem fungovat. Horší by bylo, kdyby se v tom toxickém vztahu dál topila a nevěděla by z toho žádné řešení. Takže ten smutek, my tomu říkáme katarze, by znovu mohla probudit nějakou kvalitu, může začít něco ze sebou více dělat, může chodit do divadla, může něco. Záleží na ní a samozřejmě ten smutek je součástí toho života. Si říct, příští rok bude už pěknější pro mě. Pan Jirka, skladna se ptám, jak najít radost v období, které mi přináší hlavně stres? No, jaké si to uděláte, takové to máte. Stres vždycky bude, mě vždycky nějaká maličkost, která doma chybí, strašně rozčili, že musím jít znovu do obchodu, do nejmenšího obchodu, co to jde, ale i tam je hodně lidí, nedej bože, že musím jít autem do toho obchodu, tak nezaparkuju, další stres. Ale já už to vdívám jako příležitost setkávání, vždycky si říkám, že já někoho zase potkám, koho jsem dlouho neviděl, případně můžu si koupit něco pro sebe, řeknu si, odměním se, řeknu si, dlouho jsem si něco nekoupil, myslím teďka Spíš láhe vína než cokoliv jiného. A je to otázka, jestli ten stres na mě dolehne, nechám ho působit, anebo nějakým způsobem s tím stresem pracuji, jako s nějakou přežitostí. A e, záleží na nás, jak jsme založeni, jestli to budeme jako výzvu. Spoustu firem začalo dělat svoje vánoční večírky až po Vánocích, až v tom lednu, v únoru. Kdy vlastně dochází k takovému povolení, už to napětí, že už není takový zhon. Taky řešení, jak to eliminovat a posunout tady tyhle události do dalšího roku? Já myslím, že ten, kdo je spokojen ve firmě a firma má nějakou firmní kulturu, tak je úplně jednou, ten večírek je. Možná přijde o kouzlo toho uvolnění, toho napětí, protože před těmi Vánocemi to napětí je extrémní a Vánoční večírek třeba v půlce toho napětí, třeba začátkem čer prosince, může být, bych řekl, významně že... Relaxační, pokud se to nepřežene s nějakými alkoholovými sedánky, případně s nežádoucími vztahy na těch vánočních večírcích, což občas bývá. Ale není problém udělat večírek kdykoliv později, v tom smyslu, že už je větší klid na práci. Na druhou stranu zase leden už je specificky v tom, že je to nějaký start, je to něco nového a víme, že ty rituály, které máme, včetně těch Vánoc, mají své ukotvení v tom čase. Mm -hmm. Takže já osobně bych třeba večírek v lednu hodně zvažoval, radši bych ho posunul třeba na listopad. Mm -hmm. Dřív než Dřív. později. Mm -hmm. Pane Magistře, když se vrátíme k Vánocům, vrátíme se k dětem a vrátíme se k 24.12. Ten prožitek, vlastně jak, jak to udělat nejlíp pro ty děti, aby si to opravdu vychutnali a nebyli ovlivněni eventuálně naším stresem, našima věcma pohádky jsou zleva zprava jich spousta. Je z vaší strany takový typ, jak těm dětem udělat ty Vánoce opravdu šťastné a veselé? Myslím si, že důležité aby ty děti věděli, co je očekává v ten den. To znamená, že od toho malého dítěte vzniká nějaké aktivity, rituály, co by v té rodině měly být pravidelné. Takže někdo zdobí naštědří den ráno stromeček jako u nás, někdo to dělá den předem a to by mělo být zachováno pořád, aby to dítě vědělo, co je čeká. Určitě tam hrajou velkou roli vlastně ti členové rodiny, kteří nepřipravují jídlo, takže většinou tatínkové, když vytáhnou ty děti dopoledne, vždycky jsme šli na procházku a byly to velmi humorné zážitky, protože táta věděl, že čím nás více zničí, tak tím večer budeme dřív hotovi, takže asi to a byl jeho to cíl. A samozřejmě nebyla to pravda, ale on nás ještě vykle, jako by nějakým způsobem vytrestal jinak, v tom smyslu, že kromě toho specifického zdobení stromku, on velmi prodlužoval tu večeři. Takže to naše napětí ještě tím prodlužoval. Takže nějakým způsobem byl to rituál a my už jsme čekali jenom, jak dlouho to bude trvat. Jo? Takže opravdu musím říct, že už ty jako je, rituály, jako krajení jabka, házení papučí a podobně, to všechno jsme se těšili, že nastane ten den a to dítě, když to v sobě má, tak ty pohádky jsou asi důležité a jsou jenom, bych řekl, průvodním jevem těch zážitků v ten den, které máte. Mm -hmm. Pane magistře, na závěr, ty. Pro nás, ještě pro rodiče, aby my jsme se z toho nezbláznili? No, já jako psycho vnímám, že spousta lidí jede na adrenalinu a pak to všechno povolí a teprve ty konflikty vybubla, až na Silvestra a po novém roce. Takže já osobně mým klientům, kteří ke mně chodí, doporučuji udělat jeden krásný víkend někdy na konci října, jak je ten státní svátek. Teď to bylo ideální, že si lidé domluvili, někdo jim pohlídal děti a na tři dny jeli a tím se už naladili i na ty Vánoce ti partneři. A pak to přežili nějakým způsobem a zase po novém roce, po těch třech měsících, když se nějaký víkend pro sebe. Takže dá se říct, že na tom se musí pracovat už předtím a samozřejmě nenechat všechno na jednoho člena rodiny. Pokud ten jeden člen drží jako kůň a ten druhý se veze, tak samozřejmě to je pak průšvih. A když jsme ten výlet nestihli, tak před těma Vánocema, tak pořád ještě máme čas. Máme i divadlo, máme i obyčejnou večeři nebo zastavení se, anebo když opravdu udělat i večeři při svíčkách doma. To jsou takové možnosti, to zastavení se, že jsme partneři, někam to spolu vedeme a těšíme se na ty svátky. To nemusí být nic náročného, opravdu jenom se zastavit a mít tu chuť a udělat pro toho druhého něco, co bychom chtěli asi sami. Pane magistře, vám děkuji, že jste přijal moje pozvání. Já děkuji za pozvání. A vám, milí diváci, děkuji, že jste sledovali podat, ptejte se doktorám. Pamatujte, že prevence je klíčem dobrému zdraví a já se na vás těším někdy příště. Na viděnou. Vánoce jsou časem lásky, sdílení a radosti. Věnujte svým blízkým letos to, co si přeje každý. Zdraví. Pořiďte smysluplné vánoční dárky pro všechny na jednom místě. U nás najdete něco opravdu pro všechny. Pokud chcete nakupovat z tepla svého domova, navštivte www.alfega.cz, kde na vás čekají například tyto zajímavé nabídky. Klokan pro vaše klouby, šlachy a vazy v limitované edici 1 plus 1 zdarma se soutěží. Objevte kouzlo Vánoc z Leros, přineste přírodu do svých domovů a potěšte milovníky čaje krásnými dárky, adventním kalendářem, vánoční dárkovou plechovou krabičkou nebo syrupem ze švestkové šťávy. Madame Beauty je váš nejkomplexnější doplněk stravy navržený speciálně pro krásu a pohodu žen v menopauze. Buďte stále krásná se svou madam, nyní v akci. Pokud potřebujete poradit s výběrem, přijďte do jedné z více než 330 Alfega lékáren, kde vám ochotně pomůžeme vybrat dárky pro celou rodinu. Zdraví je ten nejlepší dárek. Alfega lékárna vždy na dosah.